Takže čau lidi, moje jméno je David27 a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme další zápas za Davov a dneska nás čekají Slováci. Dneska budeme hrát proti Slovákům, tak jsem zvědavý, jestli se nám podaří Slováky porazit, jsou to naši bratři, takže jdem na bratry. A já jsem zapomněl vám ukázat sestavu, každopádně nevadí, ukážu vám ji teďka na rychlovku hnedka, jak to vypadá. Takže omlouvám se, bohužel někdy se to stane, takže ukážu vám, kdo dneska hraje, kdo nehraje. Můžete se podívat, kdo dneska hraje, kdo naopak ne. Takhle teda vypadá útok, obrana vypadá takhle, jenom v rychlosti. Jsou tam nový tváře, kde ukázat brankaře. Dneska chytá David Navrátil, takže uvidíme, jak se mu daří. Každopádně teda už se vrhneme zpátky na zápas proti Slovákům. Budu moc rád, že hodíte na tohle video like, můžete tento kanál taky podpořit odběrem a jdeme na první třetinu. Davov Slováci, zápas právě začal. Frivec, Michal Ovečkin, šance milion, škoda. Slováci, držíš to jak Slovák hokejku, a doslova držel jak Slovák hokejku. Michal Ovečkin, pojďme Dejvo, šance, Frivec mohl dát Halákovi gól, škoda. Halák čistko chytá. A Slováci už jsou určitě nasraní, že nevedou. Pojďme, Dejvov, střela, ne, bohužel, Tatar, jinak Tatar hraje za Seattle teďka, takže jeden Slovák, teďka je v Seattle, kurňa, ale Slováci vedou 1-0, Adam Růžička, u starýho Růžičky, a dej si prachy do pořádný růličky. No, tak to teda není dobrá zpráva pro Dejvov, Slováci už vedou. První střela a hnedka gól, no tak to mě poser. Další střela a dobře David Navrátil tentokrát. Skalický. Slováci nesmí ho vyhrát, já nechci, aby vyhráli. Michal Ovečkin. A jede Michal Ovečkin proti Halákovi. Halák ho vychytal. Černák. Tatar. Dobře, Jirka Vrchota tam vložil hůru. A to asi už nenajde nikoho. A není to zakázané uvolnění. Já si myslel, že budou pískat zakázané uvolnění, ale není to teda nakonec. Skalický. Slováci na puku. Pavel Kančí. To je taky Slovák. Ale ten hraje za Dejvov naštěstí. Němec. A dobře, David Navrátil rozehrává. Nikoho nenašel. Pavel Kančí. A není to zase zakázané uvolnění. Tak teď jsem si myslel, že to bude, ale nakonec není. Čajkovič. Jakub Hala snažil získat puk, nepodařilo se mu to. Ale podařilo se aspoň získat buly ve středním pásmu. Slováci se provinili offsidem. A tím pádem nás čeká teda vazování ve středním pásmu. Slováci opět na puku. A bude se vylučovat. Zřad Dejvová. Pokud teda Slováci nedají gol. A nedali. Ale budeme hrát oslabení. Což není dobrá zpráva, ale budeme to muset zmáknout nějak. Štobláci. Akci. A pojďme, Michal Plekanec. Dáme jim gol v oslabení. Michal Plekanec. Je to gol. Je tam Michal Plekanec, skóruje v oslabení. Slováci dostali gola v oslabení, tak to bych nechtěl. Halák pustil takovou střelu. Páník? Ne Baník, jo, samozřejmě Páník. Nejsme v Ostravě. Ty vole, nebezpečná. Ještě se na David Navrátil. Leho na bok. Je škoda na bok. A to bylo špatně na Jakuba Hálu, ale dostane se k puku Jakub Hála. Jakub Hála, pojď! Ty vole, škoda, už mohl mít svůj první gól za Dejvov.
Je obrovskou příležitost překonat Haláka a zase se bude vylučovat a do prdele už, ale pruhovaný dobytek. Pruhovaný dobytek. Hezký Filip Kilián. Takže jo, takže další oslepení, takže to znamená, že bychom mohli dát zase gol. Druhý gol v oslepení, že bychom dali. To už dlouho nebylo. Tak uvidíme, co Slováci předvedou. Každopádně Michal Dynamo sbírá puk, vaše král. Dej v šanci. Ne. Nic, bohužel. Pojď, pojď. Ty vole, to on už to nestihl, to stíháš, prdel. No nevadí. 4-4 na střeli, 1-1 na góly, to jde. Tak uvidíme, co nám přinese druhá třetina. Marinčín, Tatar. Schulz, Panda Schulz. Ale v problémech. Černák, hala zachytil půl. Tady já. Přidávka na druhou stranu, nenašla Kančkýho. Slovák mohl dát Slovákovi gol. Tak. Co bude hoši? Marinčín. Ne, pěkně, pěkně, zabité. Kalický. Ský, Jirka Vrchota, vypichl pod Frivec. Jirka Vrchota. Pojďme, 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 pojďme. Já. A Halák opět. Je to těžký ho prostřelit. Je to tvrdá zeď. Haláčisko. Ech bože, já. A na ta trousa blízká. Pomožte mi trochu, ne? A na ta trousa blízká. Kurňa, to jste to nemohli napsat. Líp. Ne, to jsem si musel takhle říct, protože to je hláška z Lajny. Dostal. Ty vole, nebezpečná od Slováku teďka střela. Zkouší ho to. Jsou hladoví Slováci. Studený. A pojď, gól! Yes! Jeho první gól v Davově. Je to tam, Honza Studený skóruje. Oslabení dokonce. Jsem ani nevěděl, že jsme hráli oslabení. Každopádně teda Honza Studený skóruje, je to jeho první gól za Dejvov. Čajkovič, Marian Luka, Pavel Kančí a přišel puk. A Marian Luka se snažil vybojovat puk. Teď je u puku opět Marian Luka. Pospíšil, Samuel pospíšil, ne, nedostane se ke střele. Čajkovič. Páník. Hezky Pavel Kančí sbírá puk, ale Studenič mu ho sebral. Němec. Dobře Studený vypíchl puk. Ještě Slováci u puku. Ty vole, nebezpečná, ale dobře David navrátil. Opět Honza Studený u puku. Tady se rozjíždí Samuel Pospíšil. Vyhrávka, střela, Pavel Kančí neprostřelil Haláka. Haláčisko chytá Slovákovu střelu. Tár, Růžička, Marinčín. Slováci do útoku, Michal Ovečkin vybojoval puk. Samuel Pospíšil, já. A jedem, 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 Dejvov. Do prdele, Tome. 3-1 to mohlo být. Gól, není to gól. Družička. Pojďme, bacha. Ty vole, máme vyrovnáno. Tomáš Tatar.
Tatarka to tam poslala. Máme vyrovnáno teda. Se Slovákama. To jsem teda nečekal. Pojďme, Dejvov, otočíme to. Vem si zpátky vedení. Samuel Pospíšil. Michal Ovečkin. A pojďme. Přidat na druhou stranu. Škoda, to neprošlo. Tatar. Ovečka. Skalický. Slováci. Co vymyslí o Slováci? Ne, do prdele, to ne. Kurňa. Slováci gól, ne. Dejvov gól, jo. Ty vole, ještě to nebyla třetí třetina, ty vole, to by mě mrdlo. No ale i tak. Musí takhle dostat gól před koncem třetiny. Ale jdi do prdele s vyloučením zase. A to už se vyser. Myslím, že dneska z toho napískal dost. No, takže máme poslední třetinu na to otočit se Slovákama. Tak doufám, že to otočíme. Jedem. Jakub Hala. A pojď, ty vole, do prdele. Tady já, uhni. A jedem! Do prdele. Fanda Schulz. Není z toho gol. Hlíčka. Dobře, Fanda Schulz. Rivec. A jedem hoští. Ty vole, Rivec mohl vyrovnat. Jirka Vrchota pálí. Není to gól, Michal Ovečkin. A je to vyrovnaný, je tam gól, hoši. Michal Ovečkin vyrovnaný. Protože Michal Ovečkin vyrovnává. Nice. Tak. Krňák, Skalický. Ale hoši už bacha, ty vole, nechci už dostat gól od Slováku. Ty vole, jako nemusíte tak tlačit Slováci, jo, jako. Zase trochu přibrzdíte. Tance! To prdele, Tome. To jsem úplně postral, tu přihrávku. A jedem, hoši. Máme 10 a půl minuty na to. Není to gól. Vaše král, Jirka Vrchota pálí. Ještě já u puku. Doražka, je to gól, Vezgový válka skóruje. Otáčíme to, hoši. Dejhof na to jde dobře. A pro výhru si jde taky dobře. Nice. Hoští vedem. To je derby aspoň se Slovákama, to se mě líbí. Michal Dynamo. Nevydržel puku dlouho. Studeníč. Čajkovič. Pojďme. On za studený. Šance Vezgovy Valka mohla dát druhý gól. Ale ještě má šanci. Ještě dorážka. Vezgovy Valka. Pavel Kančík. Filip Kilián střelil pouze spoluhráče do ksichtu. Vaše král! Chyba Slováku je mohla stát gól. 4,5 minuty do konce ještě nás zbývá. Vedeme 4-3. Tak doufám, že už nevyrovnají. Československá formace na ledě. Ze strany Dejvova. Tak pojďme. Pojďme, Studeníč. Slováci už nesmí odat gol. Už nesmí, jo, už se na to vyserte. A jede Matuš. Matuš. Nitra, vole. No.
To se teda předvedl Matuš. Samuel pospíšil. Ještě šance, ještě chci dát gól. Tatar. Slováci hrajou bez brankaře, riskují to v šestí. A ty vole, málem nás stal gól. Tady já. Jedem. To tam je na druhé straně přihrávka, Jakub Hala skoruje do prázdné brány. Ale počítá se to, Jakub Hala dává svůj první gol za Davos. Takže gratuluju a David navrátil má asistenci, takže paráda. No a tím pádem je to potvrzený, sečteno, že dneska Slováci prohrají s Davovem a my si tak připíšeme výhru nad Slovákama. Jirka Vrchota ještě odpálí puk a je dobojováno, je konec. Dokázali jsme porazit Slováky. Bylo to derby, byl to těžký zápas, ale nakonec jsme to dovedli do vítězného konce. Každopádně si myslím, že tohle video si zaslouží určitě like. A já se teda z tohle videa s váma loučím. Doufám, že se neurazil Slováky, protože jsem to myslel jako ve srandě tady. Nějaký ty hlášky, co jsem říkal během zápasu, takže to neberte tak, že bych urážel Slováky. A tím pádem teda já se budu těšit nějaké další videa zase za Davov. Nebo na streamu. Takže se zatím mějte a čau.